Pojďte začít nový rok něčím hezkým a potřebným. Společně s námi nám pomozte zahřát děti z Mukačeva na Ukrajině. Některé z nich ztratili tatínky ve válce a nebo jejich rodiče práci kvůli válečné situaci. Budeme moc rádi, když doma najdete nepotřebné dětské oblečení, botičky, hračky, deky, obrázkové knížky. Stejně tak budeme vděční za ošacení pro dospělé. My a hlavně děti z Mukačeva vám budou vděční za jakoukoliv pomoc.